A ja mu mého dešu dneska to bude opět na angličárku. A jo, můžeme jít asi na to. Teda počkáme, až se to načte. Takže ještě na to jít nemůžeme. Kemo super. Po dva... Takže asi po 30 jedna sekunda. Gratuluji. Hover. Jakoby hover shark nějaký. Kámo, to je akce, kámo, to je akce. Kdybych vzal ty 2000? Na to špět, kámo. Je fakt, ale kde to mám vzít? Kámo, fakt mě jako zajímá, kde to mám reálně vzít. Dneska se zahrám za Big Mom. Jo, já to vždycky musím úplně celý obkroužit. Já jsem dobrý keke. Další dobré. Mňam. Proč by někdo dělal? U arktického oceánu v nějakém přístavu, kde je pár lidí speciálních, tak proč by tam někdo sakra jako dělal obchod s hamburgrama? To jako nechápu, jak se tam uživí. Jo, vlastně to je sprint, než ty voty. Ježiš, já to vlastně dělat nemůžu. Rychle zdrhám. Pryč. Co mi trvalo 2 minuty, než jsem spustil hru. Super. Pojď sem. Ale jdi. Ňam.
Kde je? Tady. Pojď sem. Pojď sem, ty zmetku jeden, tlustej. Kámo, proč jsou tady dva ty vrtulníky? Oh. Nedostatek. Kámo, jak to je, jsem umřel takhle rychle? Ne, ale ono mi to úplně to head kritika. A pak úplně jako to trvalo. Pár, třeba dvě sekundy, možná, že ani ne, jestli možná. Ale proč tady vždycky musí být reklama po tomhle? Děka. Počkej, proč bych si měl koupit za peníze toho Big kde to je? No to už nevím, ale kamo proč? Hej, já mám nejlepší hry v tom Arabixi. Pak to mám jako největší score. A nejdelší hry. Ale otoč se! Hurá. Teda jakoby když nepočítám samozřejmě. Když samozřejmě nepočítám s tamtím Magikšárkem, myslím, nebo Magic, ale já nevím, jak to tady je, ale nevím, tam jestli to je Magikšárk, jo, já myslím. Tak s tím jakoby nepočítám samozřejmě na tom. No, ako sa to volá? Kámo, oni byli ještě normální, ty meduzy, až pak co jsem k ním přišel, tak byli stalatý. Nice, kámo. Nice, stih jsem to ještě. Když nepočítám součinnosti s tím Magičárkem, tak vidíš? Amo to, co jsem měl za minutou hru, tak teďka mám za minutu a tři čtvrtě. No jo, ono taky Arabixi by mělo jako, já vím, je to Arabiansi, já furt mu říkám Arabik a pojmenoval se mi takto jedno video a pak už se tento zápis měl popravit, tak co to by jakoby mělo být v Africe, ale v té části jako, kde jsou ty Emiráty, že to je ta Arábie, což jakoby není tam od Egypta, kde nejvíc ryb, ale jakoby tak, kdyby to bylo takhle, tak to je prostě, ale tak já za to jako nemůžu. A žer a... O, oh, o, oh, ne, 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 ne.
ne, ne, ježiš, žer. Snězo, ježiš, žer. Ty zmetku tlustá, dobrý. Ježiš, furt musí upomíně střílet. Když stejně jako vy, vidí, že je ty tím, jo, na to. To jde úplně mimo mě. Úplně. Už bych jako asi mohl mít i mega toldry. Hele. Už tak já ho musím zabít, jinak to je hrozné. Můžeš mi říct, jak se sem nějaká dvě písmena u sebe. Můžeš mi říct, jak se tak ovadle přiblblá bába dostane asi 20-30 metrů jako do vzduchu na přistávací dráhu vrtulníka. Můžeš mi prosím to jako říct, jak je jako možný, že se tam jako dostane? Leď, zničím to prostě. Dobrý. Jdi a nič. Leď, ve vzduchu. Ups. Tak rychle nahoru, ne, sem. Oh, nice. Ale furt nevím, kde je ta část. Jo, já tam musím jít snad, kámo, protože ta část je to takový to potrubí, kde byl nejvíc toho žrádla. To je někde tam, ale já jsem to... Ale no tak. Olympiku už musím zrušit. Odběr, že není vůbec. Kamo, to je hrozný. Ale teď jsem nikdy jako po každý chvíli reklamu. Já bych to mohl dokončit celé. Já to vždycky ukončil až tadyhle. To je můj pozdrav. Takže já doufám, že se vám tady co bylo líbilo, pokud jo házejte lajky, odběry a u dalšího videa zase čau.